Ta zpráva nevzbudila takřka žádnou pozornost. Policie zavřela před čtvrtrokem do vazby libanonského podnikatele Tareka Bešaru. Proč se k tomuto zásahu vracíme, když jde o člověka, který má nepochybně kriminální minulost? Jde totiž o klíčového svědka, který vypovídal o zločinech jednoho z kmotrů podsvětí uprchlého Radovana Krejčíře. A detektivové, kteří na Krejčířovi pracovali, teď varují. Bez spolupráce Bešary se nám Krejčíř definitivně vzdaluje. Natáčel Dalibor Bártek. Po fiasku české justice, která nedokázala přesvědčit jihoafrický soud, aby vydal zpět do země Radovana Krejčíře, ohrožuje úspěšné došetření kauz tohoto uprchlého podnikatele další vážná trhlina. Jeden z nejdůležitějších svědků proti Krejčířovi, jistý Tarek Asafa Bešara, nositel klíčových informací o řadě zločinů, otevřeně varuje, že změní přístup a nebude státu svým svědectvím už dále nápomocný. Uvažuje o tom, o velmi výrazné změně svého postoje v trestních kauzách v postavení svědka. Pokud by teda ten krok udělal, tak to není vůbec nic dobrého. Jako pro ty kauzy by to asi mělo katastrofální důsledky. Bešara nepatří mezi obyčejné svědky. V minulosti byl jedním z nejbližších spolupracovníků Radovana Krejčíře, avšak postupem času jej policie přiměla ke spolupráci a stal se z něj naopak jeden z nejcennějších zdrojů informací o finančních i násilných trestných činech Krejčířovy zločinecké struktury. Je veřejným tajemstvím, že pan Bešara je policejní konfident a pan Krejčíř vděčí za všechny problémy, které teďka má panu Bešarovi. Nyní se však karta obrací a Bešara zvažuje, že proti Krejčířovi již vypovídat nebude. Důvodem je tristní životní situace, do níž se dostal v uplynulých týdnech. Totálně zkrachoval v podnikání, přišel o svůj veškerý majetek a ztrácí i to poslední, co mu zbylo, rodinu. To vše přišlo záhy poté, co jej v polovině ledna za neobvyklých okolností zatkla policie a poslala za mříže vazební věznice. Myslím si, že jeho zadržení a daný do vazby, protože je zbytečné. Že to může ohrozit daleko větší případy, než je ten jeho vlastní. Může to ohrozit další případy. Bešara se ve vazbě psychicky zhroutil a na dvakrát se pokusil spáchat sebevraždu. Nejdříve si chtěl jídelním příborem podřezat žíly a když se mu to nepovedlo, využil nepozornosti dozorců věznice a snědl velké množství prášků. Došlo k určitému pokusu o sebevraždu formou použití nadměrného množství medikamentů. On v rámci těch kauz a těch vlastně svých životních příběhů, už toho má za sebou tolika. A pokud se mu to teďko všechno zhroutilo, tak si dovedu představit, že prostě v nějakém náhodou zoufalství prostě se rozhodl udělat ten krok. Hlavu v dlaní a brečí. Fakt jako je psychicky tak zlomený. Je no. To mě to také nečeká, že takhle dopadne, se mu to prostě všechno zhroutí pod rukama, no. Jsem teda rád, že mu to nevyšlo, protože radši bych viděl tuhle osobu jako svědka u soudu, ať se postaví k těm kauzám, ať řekne to, co ví, ať se pokusí prostě zůstat naživu. Naživu Bešara zatím zůstává, jeho budoucnost pro došetření Krejčířových kauz je však velmi nejistá. Původ současných Bešarových problémů lze přitom hledat v první polovině 90. let. Tehdy mladý podnikatel původem z Libanonu začal ve velkém obchodovat s textilem. V roce 91 se stal dokonce generálním sponzorem volby československé Miss, čímž se zařadil mezi českou podnikatelskou smetánku. Prichádza pán Tarek Bešara, šéf firmy Banco, ktorý odovzdáva novopečenej Miss kľúče od Renaulta Clio. Kolik vás to stalo tehdy? Nedělá půl. Bešara navázal kontakty v nejvyšších podnikatelských, ale i politických kruzích v Česku i na Slovensku. Mezi jeho obchodní partnery patřili mimo jiné šéf plzeňské Škodovky Soudek, generální ředitel Chemapolu Junek, nebo třeba spoluzakladatel finanční skupiny PPF Winkler. On sám pak dělal jistou dobu poradce slovenskému ministru průmyslu Jánu Duckému. Byl jste bohatý, když se vám takhle dařilo svého času? Co to je slovo bohatý, jako? Já nevím, jakou sumu peněz si představujete vy sám pod pojmem bohatý. Nechybělo mi nic, jako. A měl jsem majetek v řádech desítek, stovek milionů? Měl jsem v řádech majetek v stovek milionů, jo. Yeah.
Jeho úspěch a bohatství však stálo na chatrných nohou. Bešarovy firmy měly totiž u bank napůjčovány stovky milionů, které ale nedokázali splácet. Na Bešaru se valil jeden problém za druhým a s nimi přicházela celá řada trestních oznámení a obvinění. V roce 95 skončil Bešara poprvé ve vazbě kvůli vydírání. O 4 roky později pak znovu kvůli 100 milionovým úvěrovým podvodům. V únoru 2001 byla k našemu krajskému soudu podána obžaloba na pana Tareka Asafa Bešaru pro trojnásobný trestný čin podvodu a pro trestný čin zpronevěry. Říkám prostě, že jsme všichni pracovali prostě chaoticky, jako chaoticky. Jako dneska pokud jsem já stíhaný, prostě jsou stíhaný všichni, protože všichni vzali úvěry do banka a nevrátili. Všichni. Výše způsobené škody tady je necelých 800 milionů korun. Pověst stíhaného Šíbra, který dokázal obrat banky o 100 miliony, přitáhla k Bešarovi pozornost Krejčíře. Ten si jej vyhlédl, když se Libanonec v březnu 2002 vracel po 3 letech z vazby a ihned s ním navázal těsný kontakt. Netrvalo dlouho a jejich vzájemný vztah se změnil v přátelství. Vím, že to byl dost velký blízký přítel pana Krejčíře. Krejčíř Bešarovi během několika týdnů natolik důvěřoval, že když sám v létě 2002 skončil ve vazební cele s obviněním z podvodu za více než 500 000 000 korun, tajně posílal Bešarovi důvěrné dopisy, v nichž instruoval členy své skupiny, jak mají dále postupovat. Od Bešary se však dopisy dostaly rovnou k policii. Šlo v podstatě o dopisy, pokyny, jimiž se snažil obviněný navigovat lidi venku. Jak ho dostat ven z vazby? Pokus se zařídit, aby šli na kauci. VSZ se i tak určitě odvolá a půjde to na městský soud pro Prahu. Ale tam už Novák umí komunikovat. Musíme táhnout za jeden společný provaz. Udělí pokyny k dalším majetkovým transakcím, které by zase mohly vést ještě k tomu, že by byly vyvedeny další peníze. Jak převádět majetek prostě nikdy jinde, aby policajti na něj nemohli. Je potřeba vyřešit ty obchodní podíly a nemovitost, pijajka, auta a tak dále. I když si myslím, že to zablokovat můžou, ale jenom na čas. Asi bude lepší a hlavně do budoucna to vyvést a uklidit. Vyhrožuje osobám. Co se týká šebesty a chlada, nech ho v klidu, až budu venku. Na každé prase je řezník. Mrázek a Gottwald mě nezajímají. Jsou to všechno prasata, na které se taky určitě najde řezník. Dává tam i pokyny k tomu, aby se pokusili podplácet orgány činné v trestním řízení. Nejdůležitější je najít kontakt na Špačka a zainteresovat ho. On určitě kamarádi s Machalou a Hrochem a bude schopen ovlivnit vývoj celé kauzy a říct předem postup vyšetřování. Vy jste byl jedním z jeho nejbližších lidí, je to tak? Ano. Kolik vám těch dopisů posílal? Kolem 20, já už se nepamatuju. Když kriminalisté Tareka Bešaru později navíc přesvědčili, aby proti Krejčířovi vypovídal, získali trumf, který nadělal vrásky i Krejčířově obhajobě. Z existence dopisů a konec konců i jejich obsahu totiž jasně vyplývalo, že je z vazební cely protizákonně vynášeli Krejčířovi advokáti v čele s bývalým ministrem spravedlnosti za ODS Jiřím Novákem. Doktor Novák to nesl... Máte na mysli bývalého ministra spravedlnosti? Ano, ano. Ten vynášel dopisy z vazby? Ano, ano. Já jsem ještě představitel, řekněme, takové té staré advokacie a v našem stylu práce, jak si není porušovat zákon. V dopise Krejčíře z 13. srpna 2002 však doslovně stojí. Podrobnosti napíšu a někdo ti to předá, asi Novák. On tady píše něco v tom směru, že další dopis pošle právě přes vás. Nic? Nic. Nikdy nic? Já se vám teda přiznám v jedné věci, prosím. V jednom případě jsem... Nevím, jestli to bylo když za Krejčíře jeho manželce nebo od ní jemu. Jsem donesl dopis, ve kterém bylo napsáno miluji tě a bylo tam napsáno namlouval srdíčko. To byl jediný případ, kdy jsem tedy pochybil. Jo, a stal jsem se jaksi někým, kdo vynášel dopisy. Ano, miluji tě a srdíčko. Tak. Pane doktore, je to prostě tak. Vyšetřování nezákonného vynášení dopisů dostal na starosti detektiv Zdeněk Tomica. Přestože měl k dispozici celou řadu důkazů a svědectví, případ nedokázal dovést do konce a nakonec jej jednoduše odložil. Později bez ohledu na tuto kauzu se z něj stal náměstek protikorupčního útvaru policie, kterým zůstal až dodnes. Každopádně v osobě Bešary našla policie důležitého spojence v tažení proti zločinům Radovana Krejčíře. Přivedl policii vlastně na stopu, předložil vlastně důkazy,
nasměroval vyšetřovatele i státní zástupce vlastně kterým směrem vést to vyšetřování, protože byl v obraze a viděl to. Obecně je Bešara považován za klíčového svědka, a to zejména ze strany tedy orgánů činných v trestním řízení. Bešara policii poskytl celou řadu informací o zločinech spojených s Radovanem Krejčířem. Vypověděl o okolnostech půlmiliardového daňového úniku firmy M5, o 150-milionovém úvěrovém podvodu společnosti Technology Leasing, o okolnostech únosu a zmizení podnikatele Jakuba Konečného, ale také o přípravě gigantických miliardových podvodů vůči státní společnosti Čepro. Tady Bešara, to je, dá se říct, naprosto klíčová osoba v těch kauzách. Jo, to by se dalo říct, že to je vlastně osobnění institutu krvního svědka, pokud by tento institut u nás už fungoval. Přijetí tohoto institutu už nás v roce 1996 vyzvala Rada Evropské unie, což je dost dlouho, a vyzývá k tomu i OSN, protože ten institut je skutečně účinný. Protože máte člověka, který je v tom prostředí. Nemáte to z druhé ruky, nemáte dohady, nemusíte posílat někoho, kdo se tam bude namáhavě prostě pohybovat v tom prostředí. Institut korunního svědka zjednodušeně představuje nástroj, kdy člen zločineckého prostředí vypoví o závažné trestné činnosti a výměnou za to získá garanci vlastní beztrestnosti nebo přinejmenším schovývavosti ze strany justice. V Česku však jeho přijetí brání separátní politické zájmy a poslanci jej tak celé roky odmítají podpořit bez ohledu na to, která ze stran právě vládne. Argumenty, které já jsem proti tomu institutu slyšel, ty jsou nesmyslné. Ten pravý důvod je někde jinde, ale to už nechám na vás, abyste si zaspekulovali, kdo má z čeho strach. Zdali je politika nebo není propojená se zločinem. Tak. Právě absence tohoto institutu brání, aby lidem, jako je Bešara, dovedl stát nabídnout potřebnou satisfakci za jejich spolupráci při odhalování závažných zločinů. A to i přesto, že Bešara v žádném případě nepatří mezi běžné slušné podnikatele. Zodpovídá se z rozsáhlých finančních deliktů a policie jej dokonce řadí i mezi organizátory únosu a vraždy otce Radovana Krejčíře. Na druhou stranu jeho svědectví jsou doložitelně cená. On sám za ně nezískal nic a jen se vystavil možnému nebezpečí ze strany těch, proti nímž vypovídá. O to jsem přesvědčen, protože i vlastně s informací, které pronikly ven z policie, hovoří se o seznamech osob určených k likvidaci, kde pan Bešara je na jednom z prvních, ne-li prvním místě, a byly i poznatky, že byla by si vypsána odměna asi 50 milionů za jeho likvidaci. Já jsem jediný nepohodný svědek prostě panu Krejčířovi, tak pokud se mi stane nějaká jako nehoda, prostě, nebo prostě tak jako to může mít na svědomí jediný v tom momentě pan Krejčír. A tak dochází k paradoxním situacím. Zatímco jedna část justice proto, aby získala důležité informace, navazuje s osobou z podsvětí spolupráci, jiná část dělá maximum, aby stejného člověka poslala nejlépe za mříže kvůli jeho vlastní, mnohdy méně závažné trestné činnosti a využívá k tomu veškeré možné mechanismy. Nikdy jsem se s tím nesetkal a považuji to za velmi nestandardní. O co přesně jde? O nic jiného než o kauzu Bešarových úvěrových podvodů. Soudní projednávání případu se i díky obstrukcím Bešary protahovalo natolik dlouho, že v říjnu 2008 došla soudci Pavlu Šilhaveckému trpělivost. Podal na Bešaru trestní oznámení pro pohrdání soudem. Zvolil však postup, který vyvolal ostrou kritiku obhájce. Zároveň s trestním oznámením byl zaslán státnímu zástupci přípis, kde je doporučován postup tak, aby zde vznikly vazební důvody. Zcela neobvyklé jsou ty pasáže, které tedy nabádají, jak orgány činné v trestním řízení mají docílit toho, aby byly splněné podmínky pro vzetí té osoby podezřelé do vazby. Samotný dokument navíc soudce doplnil doporučením, aby se nestal součástí trestního spisu, čímž se jej zřejmě pokusil utajit před obhajobou i samotným Bešarou. Já se domnívám, že právě tato poznámka na závěr trestního oznámení je důkazem toho, že sám oznamovatel je si vědom nestandardnosti svého postupu. Loni v prosinci mělo proběhnout první soudní stání právě v kauze pohrdání soudem. Když Bešara do soudní budovy nedorazil, soudkyně Soňa Fischerová na něj okamžitě vydala příkaz k zatčení, který následně doplnila o evropský zatykač.
Já jsem přesvědčen, že v případě paní doktorky Fischerové nebyla oprávněna vydat zatykač. Podle mého názoru to trestní řád umožňuje, protože to byl u něj dán nebo shledáván vazební důvod. To nebývá jaksi natolik závažný trestný čin, pro které by bylo obvyklé jaksi vydávat evropský zatýkací rozkaz. Nicméně zatýkač byl na světě a Bešaru kvůli jednomu zanedbanému soudnímu stání začal po celé Evropě hledat speciální tým policistů přezdívaných lovci lebek. Mezitím soudce poslal Bešaru v jeho nepřítomnosti na 6 let do vězení za zhruba 15 let staré úvěrové podvody se škodou přes 200 milionů korun. Do tohoto nepravomocného rozsudku jsme podali odvolání. Jsme přesvědčeni, že se nedopustil trestné činnosti, že tato jednání nebyly nebo nelze kvalifikovat jako trestný čin úvěrového podvodu. Každopádně letos v lednu se Bešara bez ohledu na zatykač rozhodl dobrovolně přijít za soudkyní Fischerovou, aby se s ní dohodl na dalším postupu. A soudkyně, byť nejprve nechala Bešaru hledat po Evropě, nyní zatykač překvapivě sama zrušila. Z jakého důvodu byste změnila názor? Nedá přesně říci, že jsem ustoupila, ale pan Bešara nebyl nikým zatčen a přišel dobrovolně sem ke mně do kanceláře a to bylo vlastně poprvé, kdy jsem ho viděla. Jestliže se dostavil, tak nemůžu shledávat, že se vyhýbá trestnímu řízení a zrušila jsem příkaz začlenění evropský zatýkací rozkaz. Kancelář soudkyně Bešara opouštěl v domnění, že zažehnal hrozbu vazby. Následný vývoj událostí jej však zcela zaskočil. V tomto okamžiku, kdy se dozvěděl pan doktor Šilhavecký, že se Bešara nachází v soudní budově, mě z neznámých důvodů na něho vydal zatýkač a nechal ho policii zatknout a vydal rozhodnutí, že se bere do vazby. Jestli pan doktor komunikoval s policií, to já zase nemohu vědět. Takže jako by se musel vyjádřit skutečně on. Vy jste mu to neříkala, že tady přijde pan Bešara? Nastražil na pana Bešaru past, pokud to takto myslíte, tak není to pravda. Myslím si, že ten vztah předsedy Senátu a obžalovaného Bešary přerostl do osobní roviny, kam se dostat asi neměl a že je to skutečně snaha ho do té vazby vzít. Tak to rozhodně není standardní postup. Soud obecně může mít obavu z toho, že se takovýto pachatel bude útěkem jaksi vyhýbat nástupu toho trestu. Nicméně není to obvyklé, aby to činil v té fázi řízení, ve které to učinil. Budu iniciovat námitku podjatosti pana doktora Šilhaveckého právě v této souvislosti. Mě to nechala absolutně stejný. A mě to úplně jedno, co oni říkali. Jako mě to úplně jedno. Já už jednou jsem tohle, prostě to je jasný, že oni to se snaží takhle, ale prostě je to úplně jedno. Tarek Bešara není vzorem ctnosti. Jeho aktivity se prolínají s trestnou činností a zůstávají za nimi 100 milionové dluhy. Ostatně, když skončil ve vazbě, přišel kvůli dluhům o firmu, auta, byt i dům a jeho rodina se ocitla bez prostředků doslova na ulici. Manželka proto již požádala o rozvod. Na druhou stranu jeho svědectví pomohlo státu zachránit miliardy. Kdyby politici uzákonili institut korunního svědka, měl by stát z Bešary alespoň informační prospěch. Takto však není zřejmé, zda jej chce justice trestat nebo využívat a rozhodnutí pomáhat tak zůstává jen na tomto muži. Pan Bešara je přesvědčen o nepřiměřeném nátlaku na jeho osobu touto formou, o tom, že se jedná o zásah, který vůči jeho osobě tak nepřiměřený, že uvažuje o tom, že na druhé straně pomáhal orgánům činným v trestním řízení, takže od toho to dále upustí. To je pro dnešek všechno. Díky za pozornost. Těšíme se zase za týden. Naschledanou a pokud možno hezké dny.